Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu. Jsem tady dneska opět sama, máme tady pračku a jdu si pořídit konečně toho peta. Včera jsem tady vydělávala, jo. Mám nějakých skoro 170 tisíc a jdu si pořídit konečně peta, protože jsem na to čekala. Na vás jsem čekala, takže jsem včera hezky čekovala i rubíny. Jestli to chápu, já si můžu teda otevřít jakýhokoliv teoreticky. Otevřu si bednu a dostanu nějakýho peta, jestli to chápu dobře, jo. Tak uvidíme, co dostanu. Jestli to bude úplně jako ta nejvíc... To si děláš? Prdel! Pardon, ale včera. Víte co? Já to asi pak budu muset napsat Savitarovi, protože včera jsme se o tom bavili a tak trochu chtěl lišku. A mně se to povedlo hned na poprvý. Ok, takže, budu mít lišku. Já mám lišku, to je tak boží. Dobře, mám z toho fakt radost, takže já jdu si naplnit pračky. Samozřejmě si chci, co, pořídit nový pračky, takže si jdu jednu pračku, nebo tyhle. Sakra, ona tam dala už věci, jo. Spawn, rubíny, já tam nedoběhnu. Tady je. Oho, ne, tak safír mám safír. Ježíš, ta... Želva jsem chtěla říct, ta liška je nějaká mega rychlá. Co jsem pochopila teda, takhle jako od lidí, co mi tady píšou nebo tak. Tak teda ten pet mi sbírá, že samozřejmě věci, čím lepší, tím lepší. A samozřejmě vždycky, když je nějak unavený, tak si jde lehnout na nějakou dobu. Já si jdu pořídit pračku, mám hodně. Tyhle ty pračky se mi moc nelíbí teda. Tyhle ty jsou hezčí, ale... Tyhle ty mají mnohem lepší věci. Víte co? Ještě si našetřím těch 20 tisíc. To budu mít za chvilku snad. A pořídíme si spolu tu červenou. Teda myslím, že byla červeným. Protože to je fakt krásná. Bohužel XXL je fakt, teda XL je fakt mega jakože drahá. Ale určitě si pořídíme... Tamtu, ta byla fakt hezká. Víte, myslím si, že za pár praček to budu mít už a budu si moc pořídit teda za těch 187 nebo kolik to bylo. Nějakou tu lepší pračku, protože sice tyhle ty donutský jsou strašně cute, jako roztomilý, jako fakt mega roztomilý, ale já chci zlato, mám zlato, dobrý. Vzala jsem toho celkem dost. Ale tady bychom mohli vzít a ještě, i tohle a doprčit, už mám full, sakra. Takže tak, chvilku mi dejte, já to našetřím a půjdem si pořadit úplně mega eňuňuňo pračku. Chtěla jsem říct židle, jo? Teďka jsme točili židle, takže pračku. Trošku se mi nechce čekat, jo? Ještě potřebuji 10 tisíc, ale... Kašlu na to. Já si jdu pořídit nejdřív, ještě takhle, když mi to tam sbírá hezky ta liška, tak si pořídíme teda lepší postýlku na to. A můžu samozřejmě za stovku. To má slíp 80, 75, 70. Já si spíš pořídím zatím jenom za těch pade, protože si pořídím ještě jednou tohoto peta. Samozřejmě je malá pravděpodobnost, že bych získala znova lišku, což by bylo jako skvělý pro mě, ale dostanu rybu. Ok, mám aspoň i rybu, já se nechám teda nechám si lišku, ale já bych jako chci růžovou, protože prostě růžovou jednoduše. Hezky poklikáme, samozřejmě by tam mohlo být, a emerald, tam byl. Ne, sakra, to jsem nestihla. Sakra, aspoň jeden teda máme, když už nic jiného, tady si vezmeme hezky do desítky, aby jsme to hezky dali prát. Naštěstí tady mám jednu pračku volnou, ty jo, aspoň že mi to ta liška nezaplnila všechno, tak to hezky nazbíráme. A skoro ne. Jdem si pořídit teda tu pračku, nebudu mít tu červenou, jakou bychom asi očekávali, a tak si pořídíme o tu nižší třídu, to vůbec nevadí. Myslím si, že bude asi dostačující pro nás, jakože fakt nám bude stačit. A je to tahle ta krásná modrá. Budu mít sice jenom jednu, ale lepší něco než nic. Sice tyhle ty zelený vypadají fakt mega hustě taky. Ale ne, necháme si krásně tuhletu.
Já si ji tam rovnou asi dám. Možná tyhle ty růžový si tam nechám taky, ale zatím tam dáme krásnou tuhle tu novou. Celkem se tam hezky jako nehodí, ale to nevadí. Vezmu si tady magnet, ať to nemusím sbírat. Kdy samozřejmě jdu hned do toho novýho, ať tu prostě vezmu třeba ty krásný svítící věci, že jo, čím víc, tím líp. Samozřejmě bych asi mohla si pořídit novej i koš. To by nebylo dost špatný. Takže jdu si ještě pro novej koš. Novej koš, ať teda pokud na ní mám, já nevím, jestli na ní mám, což je možná špatný, co když tam jdu. Nevadí, že mě to nenapadlo hned předtím, že jsem tam mohla jít. Dobrý, na něj mám. Za stovku. Jaj. 40 sekund, 8 sekund. Koupíme si tenhle ten krásný zelený. Sice vůbec se ke mně nehodí. Jo, já bych se mohla taky equipnout, že jo. To by taky jako nebylo špatný. Jaha, já ho mám tím pádem. Ale zatím mám asi ty prostě ten starý. Okej. Okay. Naplním si pračky a pak to dáme zase prodat. Nebo očividně mám místo teda na 40 věcí, ale věci mám ošklivý. Nebo jak bych to měla říct. Chápeme se. O, 4000. O, tak to je dobrá pračka. Dobrá pračka. Tohle hezky prodáme. Hold, ty pračky se fakt vyplatěj. Jinak, teďka nevím, vy jste mi tam psali ohledně toho, že, jo, že ty pračky můžu dávat na sebe. Tak ano, můžu je dávat na sebe, ale jenom tyhle ty XL. Což jako fajn. Pak ještě, že se v tom můžete, dá se říct, vyprat, protože do toho vlezete. A jde to pak z toho blbě, to jsem taky už zažila. Bylo to taky velmi zajímavé, ale teďka se hlavně staráme o mé prádlo. Tady moje krásná liška chrápe. Další prádlo máme hotové, krása. A jdu na lov prádla opět. Už se nám hezky přepnul na ten krásný. Vážně se chceš vyprat? Nebo proč mi tam lezeš? Ano, přesně takhle. Už jsi tam zavřený, Vendo. Jo, ukazuje mi palec nahoru. Dobře, tak ty si užívej teda pračku. Já zatím tady vezmu svítící moje prádlo. Ještě tady máme svítící prádlo. Krása. A naplníme zbytek praček. A přemýšlím, že jsi možná pořídila ještě nějakou pračku. Ale je blbý, že bych se musela, vlastně nemusela, tady ještě mám jedno místo. Že bych si koupila jakoby ještě jednu nějakou lepší, než tyhle ty moje donutácký, které byly vlastně za nějakou desítku, myslím, že. Myslím, že jo, nebo pětku, nebo něco takový, jako nebylo to nějak extra drahý. Takže bychom si pořídili ještě nějakou jako lepší třídu, než je donut, protože jako jo, donut je krásný, všechno, ale jako možná bychom si to mohli pořídit, jo. Nakonec jsem se fakt rozhodla, že si jdu teda pořídit ještě nějakou tu pračku, která bude lepší než můj donut. Sice jo, donut je prostě donut, ale jdem si teda pořídit nějakou lepší pračku, ať nám to trošku lépe vynáší, což by byla asi, dobře, tahle ne, tak tahle ta je celkem o tři je výš, což je fajn, že jo, čím víc prašek, tím víc peněz pro maky. Savitar už tady není. Bohužel. Chtěla jsem se pochlubit svojí liškou. Hold, nemůžu. Takže jdu přidat teda moji pračku. Plejsnu ji, máme krásnou filu. Teďka to mám takový, jak to říct, takové barevné, hodně, hodně barevné. Doplním zbylý pračky a budu asi chvilku šetřit. To tak vidím, teda pokud se samozřejmě něco tady neobjeví, co by fakt maky chtěla. Co bych fakt, jako fakt chtěla. Takže zatím budeme šetřit a dáme asi dám nějakou pračku pryč, asi dám nějakou pračku pryč. Momentálně máme spin, což si myslím, že asi nedostanu nic dobrýho. Dostala jsem coiny. Wow. To je asi, teďka jste slyšeli Vendovo pšiknutí, to je asi jediná věc, kterou bych asi nechtěla zrovnat. To je přesně spin a dostanete coiny. Sice jo, mám na pračku. To je výhodný. A nemám ani místo. Sakra, vezmeme pračku a koupíme pračku.
Chápeme se? Vezmeme pračku a koupíme si pračku. Hezky liška nám ty pračky naplní, takže jdu si pro pračku. Mám 73 coinů, tím pádem bychom mohli mít na nějakou lepší, než máme zase. Samozřejmě opět to nějak vyměníme. Trošku mě mrzí, že jsem od té doby, co vlastně jsme spolu teďka hráli, tak jsem nezískala nějakou... tak na tuhle tu červenou máme, tak pořídím je. Že jsem nezískala žádný rubín, aby jsme teda mohli si pořídit nějaký opět a opět a třeba by se nám poštěstilo na lepšího. Což bohužel. Nezískala jsem žádný rubín. Získala jsem coiny. Velmi důležitá část. Krása. Teďka bych teoreticky mohla dát zase nějakou pračku z těch růžových asi pryč. Asi to udělám, zase jednu dáme pryč, ať se nám to furt pohybuje okolo těch 6, což nevím, asi mi to vyhovuje těch 6. Možná by se mohly dávat zase víc prádla. Rubín. Mám místo, ale... Nevím, kde to je, tady. Mám to! Ne! Soupeříme. Soupeříme a nevyšlo mi to. Ale mám celou pračku plnou, Liško, dej si tam pračku, ale ty si půjdeš chrápnout, bych řekla, že to tam ani nestrčíš a jdeš si lehnout. Tak jo, strčí, ale jdeš si lehnout. Vezmu prádlo a budu čekat, když se mi zase prádlo udělá. Mám jenom 10. Na doprč, tohle je úplně nejhoří, když se vám stane. Ale budu číhat tady a chci něco dobrýho. Tady nic není dobrýho, tady taky ne. Tady něco svítí, ale nic moc teda upřímně. Bych čekala jako něco lepšího. Ha, tady je goldíček, už má Václav. Super. Ha, aspoň něco. A taky nic, když se to tak vezme. Sice jo, hodně prádla dávají. Ale úplný jako vlastně nic moc. Což zrovna mám plno, tak aspoň se mi dodělali ty pračky, takže si to hezky ukradnem. Dej to tam. Tohle vyzvednu. Liška se nám za chvíli možná dochrápe a tohle hezky prodáme. Musí se nechat, že sice jo, dlouho čekám, než se mi to teďka jakoby, jak to říct, vypere nebo tak, ale zase to jde, zase dostávám lepší prachy, což je jako fajn, se mi dost líbí. Momentálně vidíte, že mi tady něco vyskakuje. Super. Takže naplníme pračku. A vyskakování miluju. Úplně miluju. A myslím si, že tady bych to možná mohla ukončit. Sice jo, bude to opět kratší díl, vám to určitě nevadí. My jsme tady celkem dost našetřili a Liška mi už zase vstala. Promiň, holka, máš tady pračku růžovou volnou, takže si to tam můžeš dát. Hezky jsme si pořídili teda 3 nové pračky. Já zkusím teda do příštího dílu zase opět šetřit a samozřejmě mít ty rubíny, což nevím, jestli se mi povede, ale zachápu, snad jo. A zkusím pořídit více těch praček, těch modrých, těch 13 kusů, což by bylo pecko jediný, kdybych to měla. A takže tak. Doufám, že se vám to líbilo, mě moc. Teda bohužel jsme moc, jako posunuli jsme se trošku dál, ale ne moc. I to trochu je dobrý, sakra, musela jsem prostě jít trošku blíž. Tak teda ještě prodáme tyhle ty krásné pračky všechny a končíme to. 6000. Už je to... výhodný, už je to fakt výhodný. Ok, krásná dvacka. Doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme na dalšího videa, že se mějte krásně a čus.